Ahoj, tady Jindřich Sidris, zakladatel portálu Lásky plný svět a spolutvůrce klubu Vláze síly. Dnes bych se s vámi chtěl podělit o jeden krátký příběh ze svého života. Příběh, který jsem ještě nevyprávěl veřejně a znají ho jen mý nejbližší. Je to příběh o splnění snu, který možná byl falešný. Vzpomeň si, když jsi byl dítě, jaký sen jsi měl? Stát se astronautem? Něco jiného? Mně se moc líbily ty filmy o burzovních makléřích. Víš, jak tam zvedají ty telefony, otáčí miliony, jak se tam zákaz užívají, ta energie tam jede. Od dětství jsem se věnoval síle osobnosti a tvoření tohoto světa. A tak proto jsem si tento sen musel splnit. Splnit, abych si dokázal, že tento svět je spíše jako Luna Park, kde si můžeš plnit naprosto vše. Opravdu se mi to podařilo a již v mladém věku jsem se stal burzovním makléřem. Seděl jsem tam mezi desítkami burzovních makléřů, křičeli jsme, furt jsme nakupovali, prodávali, jo, bylo to docela adrenalin. A něco tam bylo špatně. Špatně to, že to vlastně bylo o penězích a že to mělo nádhernou společnost a že to mělo nádhernou společenskou prestiž, byly tam dobré finance, ale jinak má duše umírala. Protože tohle bylo sen společnosti, to nebyl úplně můj sen. A když jsem si to uvědomil, tak jsem se tam pouze sednul a meditoval jsem. Byl to docela vtipný zážitek. Si tam představ Sidrise, jak ve velké místnosti, kde se všichni překřikují, tak jak tam medituje. Pak jsem šel koupit bonbony a svým kolegům jsem rozdával bonbony. A tam v tu chvíli jsem uviděl tu lásku a tu radost, protože ty drsní burzovní makléři měli radost z toho bonbonu. Tam bylo to něco víc, ta rodina. Konečně to zajiskření. A tak jsem si tam uvědomil vlastně, že je to jenom jedna velká bublina společenská a že tohle není moje cesta. Byl jsem šťastný za to, že jsem si splnil svůj sen, svůj dětský sen, ale také jsem byl šťastný za to, že jsem to prohlédl. Že vlastně já chci úplně něco jiného. Co mi díky tomu došlo? Došlo mi, že chci žít svůj vlastní život. Ne ten, co mi vytvořili filmy, společnost, prestiž, finance, ale chci opravdu mít naplněný život, aby až budu odcházet z tohoto světa, tak jsem byl opravdu šťastný, že tento svět stál za to. A ne, abych byl vlastně smutný, že jsem to všechno dělal jenom kvůli prestiži a financím. A rodina mě celý den neviděla. Co si o to myslíte vy? Jak to máte v životě vy s vašimi životními sny? A sdílejte prosím toto video, ať může inspirovat i vaše přátelé, i klidně celý svět.